skakovačka, to si děláte srandu, no to nedám. No pojď. To nedám. Já tě chtěl vytáhnout se. A já jsem Maki a vidím se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme takový zvláštní obě, kdy budeme s Vendou svázený provazem a vlastně nespíme jít daleko od sebe. Maki si mě nechce to, jak to říct, Maki si pojistila to, že abych jí neutekl. Že mi neutečeš. Ano, ano. Že mi neutečeš, že je to pravda. Jo, tak ta Venda prostě se tam jak zastaví, ale jako celkem ne. Lidi tady dělají a, dost divný kousky. Už to nejde. Už nemůžeš jít. Jo. Teoreticky vlastně já můžu sabotovat to, že Venda chce skákat. Ty si jak srandu. Promiň. Jo, takže ty to budeš sabotovat, takže jo, tak nikam Maki nejdu, jo? Nem, nem. Trošku si teďka připravím jako pes na vodítku. No jako malinko, jako jo, no. Jako... Co to? Týpek? Já nevím. Aha, to je prostě asi, očividně tady bude, jo, zase Bob. Všimli jste si, že v těchto těch všech obíčkách, kdy se máte někam jako dostat v metrech, třeba 100, 200, 300, to je jedno, tak je tam vždycky Bob. Nebo mně aspoň máme... přijde, že tam je po každý jméno Bob. Že máme zachránit Boba, jakoby, ne? Jo. Dobré, no, dobré, prostě... no. Prostě Bob, jinak, absolutně no, nevím, kudy no, půjdeme a povím. Předpokládám tudy, jinak jsi? Bych jim chtěl zmínit, že o tohleto obíčko jste nám stra... Je, to je guma, počkej, Maki, počkej, počkej, ne, pojď sem, pojď, no, dobrý, co to je? Teďka jsem absolutně nechápal, co se vlastně stalo. To teda. Ale pecka, jinak já jsem teda chtěl zmínit teda lidi to, že o tuhletu minihru jste si právě hrozně psali, nebo aspoň mě to furt psalo nějaký lidi. Vím, že minimálně dobrých 5 lidí minimálně napsalo i na Discord, že ať si to zahrajeme spolu, že to je hrozně super. No a jak na to koukám, tak o to fakt je super. Maki, pojď, tak dobrý. No má, vytáhni se nahoru, vyskočte, počkej, je ty, ne. Tak proto se tady takhle ty lidi bugujou, protože... Co se sakra děje? Jdem tak jdem znova. Jdeme znova a jinak lidi, podívejte se do popisku, máte tam odkaz na můj Instagram, samozřejmě tam můžete sledovat a samozřejmě i na merch se můžete kouknout. Vlastně, když se to tak vezme, začínají pomalu Vánoce nebo už se blížej Vánoce a my samozřejmě s Vendou pak chystáme menší akci, takže sledujte, když tak naše profily doporučit. Tak já půjdu s tebou, jo, hele, ne, pojď, ne, ne, jo. Počkej, já pak počkej, jako nebo já vyskočím. Jako nějak, ne, jo, zkus vyskočit, třeba mě to jako jumpne nahoru, myslíte? No, jakože ti to vytáhne, to by možná teďka fungovat. Teďka si trošku připadám jak nějaký oběšenec, ale ne jako na krku, ale jako kdybych tam měla třeba na hrudníku a... No tak, ne! Ty jsi mě schodila zase dolů. Ne, teďka se budem snažit, jo. Pojď, ještě jednou, to zvládnem. Konečně, aspoň, jo, si budeš snažit. Jak jako konečně, já jsem se snažila celou dobu, že jo, samozřejmě. Aspoň těch 50 jo. metrů bychom mohli dát, ne? Hlavně ty nepospíchej, tady dírat, že pomalu, jo? Ano, pojď, ano. Taktika Maki, jo, teďka zapínáme taktiku Maki, tak ona je taky naprd, nebo mě to aspoň je taky naprd. Ne! Nikam! Stojím. Jak je to celý šedivý, tak houby, ne, stůj, houby vidím a je mi to takový nesympatický, a... takže taktika Maki, jo, to je, kdyby se měli tlačítko a teďka půjdeš prostě strašně pomalu. A dobře. Ano, fakt jako to není vidět, ty vogo, jak je to do tý šedivý, bacha, tam je díra. Já nevím, já teda vidím úplně totálně všechno. Ty vogo, tak pro mě, to je asi možná tím, že to nosím brýle, nevím, tak pro mě to je celkem peklo, že se mi to hodně jako... Plejvá do sebe, a nebo jestli se ti náhodou nezapl Roblox v nějaký tý horší grafice, protože tam nemáš stíny. To by možná dávalo logiku. Tam mají být nějaký stíny? Dej escape, jednoduše nahoře settings a potom si jeď dolů a tam máš graphic mode. A co tam máš, manuál nebo auto? Manuál. A máš to dole pod tím úplně totálně plný? Ne, poloviční. No tak si to dej na plný. Dobře. Už to vidím. Jsou už tady jsem stíny. Rozežela. Ty tak bogu, tak teď už je to fakt dobře vidět. No, tak pojedem. Tak, pomalu. Tady fakt musíme asi fakt pomalu. Štíhlám, aky. Tak, ty zůstaň na rohu. Dobře. Tak pojď. Dobře, přeskoč. Stoj. Z mojí hlavy, tak dobré tudy. Tak. Dobrý. Teďka zase tady budeš stát, stůj. Hop. Okej, okay, hop. Dobrý. Zase si postop. Dobrý. Stop. A hop. Tak. A jsme tu. Teda aspoň já se doufám.
20 metrů. Počkej, dobrý. Ale jako už se blížíme pomalu do těch 50 metrů. Ty, ale co když dáme 50 jako nějak nevím, extra rychle? Nem tudy, nem tudy, pojď jo, tudy. Jo, tam, tam. Nem tudy, oni chtějí jít hodně, hodně rychle, což mi nem tudy. O, a... opět tady teda... Co to? O, počkej, je tak... To máš jako natáhnout. Jo, ty musíš toho druhýho tam jako odstřelit. Ok, tak běž, běž rovně. Počkej, tady je napsáno, že keep jumping to slingshot towards your partner. Tady je napsáno, use the rope's pulling force to slingshot... Jo, jasně, my se natáhneme a ten, co je tady vzadu, tak vyskočí a tak se dostane tam dozadu. Ale ten druhý to musí se dát, ten, co je tady vepředu a musí vyskočit potom taky. Tak jsi na to připravená? Absolutně ne. Tak běž. Běž tam na ten křížek, říkej, můžu? Říkej, dal jsem tam, skáčeš. Okej, okay, hop! Tak to se nepodařilo. Taky že jdu. Já dobrý, zůstaň, teďka zůstaň tam ty. Zůstaň tam ty. Okej. Okay. Ale to takhle. Bude, já tomu Pendo, věřím. 3, 2, 1, skáču! Jo! Dobré, dobré. Skoč! Tak a teďko já sám sebe, jo? Ty nesmíš skočit. No já jsem taky nechtěla skočit, že jo? Když mám prst parašutu, jsi mě mohl ještě vytáhnout. To nešlo, já nemám ruce, kteří to vytahujou, promiň. Co kde to šlo? Dobrý, tak ještě jedno. Počkej, ne, dobře. Tím pádem já neskáču, já stojím, ty jenom skáčeš. Přesně tak a hop. Ne. Jak jsme to předtím udělali, protože já dopadnu jakoby přímo k tobě, víš? Já tě sem vyhoupnu, tak já jdu sem a ty si běž tam. Ono je náhodou možný, že vyskočíme oba dva najednou a já jakoby v podstatě tak, tebe... Tak 3, 2, 1, tak. Jseš tam? Jsem tam! Jo, tak hele, musíme fakt oba dva vyskočit, jo? Tak se připrav na to. Nebo hop, tak dobrý, už jsem tebe. Tak, protože kdybych skočil, tak jsem se úplně napředu, že já jsme váji. To bychom museli dělat znova. Jo, takže jsme dál než tam ti dva, co tam byli o trochu dřív. Jsme předběhli, viď? A jo. Já si dokonce i jako divím, že jsme jako takhle předehnali, jo. Jako my dva. Stůj. No. Pomalu. Jo? Hop. Nejde tam místo moc, jo, takže no, pozor, není. Jo. Ne, hlavně nesmíme na sobě stát. Dobrý. Dobré. Pojď. Dobrý, hop. A teďka. Dobrý. Ne, obskakovačka, to si já srandu, no to nedám. No pojď. To nedám. Musíš. Naštěstí vedno je takový jako záchranný lano pro mě. Jako malinko jako jo. Takže skáčeš jako první. Dobrý, já musím na stranu. Dobře, vážně. Tak. Už ty jsi zlomila vás? Nebo jako ne, co to zůsta, jako zůstaň tam, zůstaň tam, zůstaň tam. Já tam stojím, neboj se, díky, co já dělám? Prosím tě. Počkej, to si vypadně, Co se sakra děje? No, dobrý, nevím, zasekla jsem se. Mně se zlobila noha vyskoč, díky tobě. Vyskoč. Vyskoč, ještě. Potřebuji se víc natáhnout. Super, jsem tady. Dobrý. Ha. Tak, jaká to musíme se jít zase obejít znova, no. To nevadí. Dobré, tak pojď znova. Tam už tam je to taky, no, prostě věc, kterou já neumím, jo, tak jako ještě navíc, když jste jako svázaný s někým jiným na laně. Jinak nevím, jestli jsi všimla tý temný atmosféry. Ne, já mám zase hůř, ticho, yeah! Musím tam dát víc zvuky. Maki, asi jsem se bouchnul o tvoje nohy a jsem dole. Říkám, že musím dát víc zvuky. Dobré, jsem nahoře. Je. Yeah. Počkej, ale víš teď, co udělám? Ne, teď jsem si zlomil nohy, minutku. Zpamatuj jak se. Jak si můžeš zlomit nohy? No nevím, no tak jako to chápu, tak jako že v podstatě jako takhle plan dám, víš, takže jako že... No jasný, jsi takový obyšenc, počkej, jak já jdu sem. Třeba ti to tady jako trošku... Co se... Já nevím, furt to radši držím dvojitý V kvůli tomu, že nechtěla bych jako spadnout. Budu doufat, že ven dva guma se teda nějak spamatuje a bude stát. Ono by bylo fajn, kdyby jsi šla doprava, víš, abych se mohl zastavit o to, ale v pohodě, ani tak takhle furt plán dám, protože tam by volno. No, konečně, vidíš? Jsi celkem dobrá trampoška. No taková, úplně, no, ultimátní. Panák, gumový panák vlastně. Tak, hop.
Aha, počkej, já hop. Sem, no. No, kecáš, pojď. Tak, zase, super. Jo, teďka to nesmíme posrat. Super. Kousek ještě. Ne. Dobrý. Tak, dobrý, hlava dobrý, je zrádná, chápu. Jo. Bo. Tak. Dobrý. To já se bojím. Chápu tě, no. Ten člověk by, nechceme tam prostě, počkej, tady, dobrý, teď, sorry. Tě, asi dál asi má rovně. Tudy. Jo, tam to přijde, tam je to takový, Tak, je. Yeah. Já te prču. Počkej, já tě možná vytáhnu, nechceš? Počkej, hele. To nevytáhneš, tak. Kaču já, stůj. Dobrý, zvládám to. Ne, už jsem se zase zlomil nohy. Víte, co nemám ráda? Když Venda neumí poslouchat, říkám, že ne. A on, ne, tak běž. Tak pojď. No, skoč vedle, no. Je. Vidíš, že to jde? Stačí jenom. No dobře, no. Já si bych to chtěl vyhoupnout. Je týmová hra. S Venou přednou hrát. No to nejde. No, to pojď pak, ale. Já myslím, že jste se už všimli. Ježíš, povídám, ne, ticho. Vy jste se rozhodně všimli, že prostě s Vendou hrát společný hry nemůžem. Ne. A proto jeden to je trpělenej a přes držku. Je, co to bylo? Spadla jsem. Ježiš, tak, nikam nechoď. Já tě chtěl vytáhnout se. Dement. Seš tam ty? A dobrý, ty žiješ, tak cajk. No super, ale chápeš, že když já teďka se skočím, tak ty mě povalíš směrem dolů, protože seš tam jak mrtvola. Obyšená. Ne, to nesmím. No jo, vsadíš se, že když teďka vyskočím na ten kvádr, takže spadnem? Zkus to. No. Dobře, tak ne. Tak. Teď jsem na druhé straně. Bože. No je to celkem jako těžký takhle s tebou spolupracovat, když vlastně seš... Ježišma, tam moje... Já jsem se dosekl! No tak to jsme teďka víc váj. Já jsem teď jak kotva. Úplně tam úplně zaháknutej. Já tě zkusím odmrštit. Myslím na to si, že nervy. Asi stačí. Ano. Na to asi nemám stačí. Nervy. Rozhodně ne. Teda jo, rozhodně to stačí a nemám na to nervy. Ale dostali jsme se vcelku daleko si myslím. Za takovou krátkou chvíli. Právě. Rozhodně to bude být v popisku videa, zahrajte si to s kamarádem, či nevím kýmkoliv jiným, jo, ale protože myslím si, že to musí být hrozná sranda, zabývala z toho rozhodně na hodně času, ale zároveň vás to pak naštve, že se budete hádat, něco jako my teďka s Vendou po 13 minutách. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.